nedokážete při učení udržet koncentraci. Pořád vás něco vyrušuje a nejste schopni nerušeně studovat? Z vlastní zkušenosti vím, že většina mladých a studentů má problém se intenzivně soustředit. Jsme roztěkaní a pořád si žádáme jako něco nového. Opravdu jenom málo kdo se dokáže intenzivně soustředit. Ale při učení je nesmírně důležité, abyste se dokázali intenzivně soustředit. Pokud se dokážete lajzrově soustředit, budete se zákonitě mnohem rychleji učit a to vám ušetří obrovské množství času. A myslím si, že přece všichni chcete, abyste měli učení co možná nejrychleji z krku. Můj oblíbený autor Cal Newport přišel z rovnicí efektivního učení, která vypadá nějak takhle. Počet naučených informací rovná se intenzita soustředění krát čas. Řekněme, že se nějaký student učí 10 hodin s maximální intenzitou soustředění, čili desítkou. Za tu dobu se naučí nějakých 100 imaginárních jednotek informací. Potom tady máme dalšího studenta, který se nedokáže intenzivně soustředit. Je pořád roztěkaný a nikdy se do toho učení jakoby neponoří. Jeho intenzita soustředění je, dejme tomu, na čtyřce. Co je opravdu hrozivé, je, že k naučení se stejných 100 jednotek informací nebude potřeba 10 hodin, ale 25 hodin. Učení mu tedy zabere o nějakých 15 hodin více než studentovi, který se dokáže intenzivně soustředit. Neříkám, že je tahle rovnice nějak dokonale přesná a vědecky ověřená, ale určitě na ní něco je. Není totiž učení jako učení. Při učení nezáleží tak na kvantitě nebo nějaké množství, ale spíše na kvalitě a jak se učíte. Nikdy mi třeba nepřipadalo, že bych se učil nějak moc víc než moji spolužáci, ale i tak jsem dosáhl lepších výsledků a bylo to podle mě velkou měrou způsobeno tím, že se dokážu intenzivně soustředit a skvěle se učit. Když se učím, tak se opravdu intenzivně učím a snažím se z toho dostat maximum. Pojďme si říct, jak je vy můžete zlepšit svou koncentraci na učení a zkrátit tak dobu, kterou studiem trávíte. Dělejte jenom jednu věc. Když jsem napsal první verzi skriptu pro tohleto video, zapomněl jsem na tenhle ten vele důležitý bod, který mě samotnému připadá jako docela jasná věc, ale hodně z vás nemusí. Když se máte učit, opravdu dělejte jenom jednu věc. Učte se a nic jiného. Když se učíte, opravdu se jenom učte. I malé, nevinné kouknutí na telefon vás rozhodí a zpomalí učení. V jednom učebním bloku byste se taky měli učit pouze jeden předmět. Neexistuje, abyste se přečetli jednu stránku z dějepisu, potom se podívali na češtinu, vypočítali jeden z příklad z matiky a zase se zpátky vrátili k dějepisu. Je to blbost. Během dne se klidně učte více předmětů. To je výhodné ale během jednoho učebního bloku vám to nepřinese žádné výhody. Spíše vás to srazí dolů. Jakmile už s učením začínáte, nedělejte nic jiného. Opravdu ani neotvírejte Facebook, ani se nepodívejte na svůj e-mail. Hned začněte s učením. Při učení byste neměli žádným způsobem multitaskovat. Jo, při multitaskingu máme takový pocit, že toho mnohem více stíháme, že jsme super produktivní, ale není to pravda, je to jenom bludný a klamný pocit. O multitaskingu natočíme jedno samostatné video. Poslední dobou hodně zastávám cíle, které jsou zaměřené na proces. Neříkejte si, že se máte naučit celou kapitolu, ale řekněte si, že prostě strávíte 30 minut učením a budete se jenom učit. Prostě ten proces. Takové ty řeči typu musím se naučit jednu kapitolu, musím se naučit 10 stránek vás nesmírně motivují a odrazují od učení. Raději buďte zaměření na proces a řekněte si, že se budete po nějakou dobu intenzivně učit. Pomalinku se dostáváme k druhému bodu. Dělat během učení jenom jednu věc vám pomůže, když se odstřihnete od světa naprosto největším nepřítelem intenzivního soustředění jsou všelijaké druhy vyrušení. Ať už je to váš telefon, sociální sítě, otevřené okno nebo lidi, s kterými bydlíte v jednom domě. Nejlepší a vlastně nejjednodušší věc, kterou můžete udělat, je, že se budete snažit těmto vyrušením předejít. Pokud víte, že vás při učení často ruší mobil, přepněte ho do režimu letadlo a dejte ho do jiné místnosti, nebo ho případně položte někam, kde ho nevidíte a nemůže vás lákat. Jestliže se učíte na počítači a máte neustálou touhu otevírat nová okna a brouzat po internetu, nainstalujte si nějaké doplňky do prohlížeče, které vás prostě na ty rušivé stránky nepustí. O těch doplňcích jsem mluvil ve videu o tom, jak se přinutit k učení. Vím, že tyhle rady zní povrchně a otřepaně, ale jsou opravdu účinné. Lidé o nich mnohdy ví, ale i tak je nepoužívají, protože si myslí, že těm vyrušením prostě v danou chvíli dokážou odolat, ale nikdy vlastně neodolají. K učení si nezapomeňte vzít vodu. I žízeň vás může vyrušit a dostat vás ze stavu flow, ve kterém se učíte nejrychleji. Po každém vyrušení trvá nějakých 15 minut, než se znova dostanete na tento bájný stav učení. No a pokud jste vyrušení každých 15 minut, vlastně se na tento bájný stav flow nikdy nedostanete. Také pomůže, když si uklídíte na stole, kde se učíte. Nepořádek vám zrovna nepomáhá se intenzivně soustředit ty věci na tom stole na vás pořád jakoby mluví a snaží se otrhnout vaši pozornost. Rušivý hluk vám pomůže eliminovat hudba, ale pozor. Jsem si jistý, že si k učení rádi pouštíte hudbu, ale měli byste se dávat pozor. Nějaká hudba vám totiž při učení pomůže, no ale většina muziky vám při učení spíše uškodí. Nejzákladnější rada zní, že by se si neměli pouštět písničky, ve kterých někdo zpívá nebo repuje. Když posloucháme tohle, podvědomě, i když si to neuvědomujeme, se soustředíme na text, pobrukujeme si, trošku se zpíváme, překládáme si text v písničky, no a to nás dostává ze stavu flow, který nám pomáhá se rychleji učit. Ideální je, pokud posloucháme hudbu beze slov a přímo určenou k učení. Například je vědecky dokázáno, že barokní hudba nás uklidňuje, jelikož má nějakých 50 až 80 beatů za minutu, což imituje tluko lidského srdce. No a nejrychleji se učíme právě tehdy, když jsme v klidu a nejsme pod žádným tlakem. Osobně doporučuji skladby Johana Sebastiána Bacha, George Friedricha Handela a Antonia Vivaldiho. Hudbu k učení si můžete najít i na YouTube. Stačí, když tam naťukáte něco ve smyslu Alpha Waves Music. Pokud vás klasická ani ta studijní hudba nenatchne, můžete si k učení poslouchat soundtracky filmů. Samozřejmě ty beze slov. Napadá třeba soundtrack z filmu Harry Potter, Core Enigmy, Rivalové, anebo třeba z Inception. Skvělým zdrojem může být i RainyMood.com. Imituje to zvuky deště a bouřky. Taky jsou skvělé stránky Brain.fm. Někteří z vás se možná učí bez hudby v absolutním tichu. To ale taky není zrovna ideální. Pro naše paměť je lepší, když máme na pozadí nějaký zvuk, který vytváří kontext pro naše vzpomínky. Jako nemusíte nutně poslouchat hudbu, ale taky byste neměli být zavřeni v nějaké jeskyni, na uších mít antihluková sluchátka a učit se. To není zrovna ideální. Pokud se učíte někde venku nebo v knihovně, většinou je tam nějaký zvuk, který vytváří kontext pro vaše vzpomínky, takže to je super. Malá připomínka. Hudbu poslouchejte na nízkou hlasitost, jenom jakoby do pozadí. Když si ji pouštím na notebooku, mám to na hlasitost zhruba 2 až 4. No ale když poslouchám normální hudbu, dávám si tam 22 až 30, dejme tomu. No a je jenom na vás, jestli k poslouchání použijete sluchátka nebo si hudbu pustíte z bedniček. Neučte se dlouho. Možná si říkáte, že je to konečně rada, která za něco stojí. Stejně jako silná vůle, je i naše soustředění jaký se sval, který se může v průběhu dne vyčerpat. Jednoduše není v našich silách, abychom se po dvě nebo tři hodiny v kuse intenzivně soustředili. Jako ono to v našich silách teoreticky je. Určitě znáte někoho, kdo se učil pět i sedm hodin v kuse. Ale jak už jsem říkal na začátku videa, při učení nezáleží na kvantitě, nějaké množství, ale spíše na kvalitě toho učení. Když se učíte 5 hodin v kuse, nebudete se učit tak dobře. Intenzita soustřední se bude pohybovat opravdu velmi nízko. To, co se někdo naučí za 5 hodin v kuse, by uvozovká chytrý student se znalostmi efektivního učení zvládl za jednu až dvě hodiny intenzivního studia. V nejrůznějších knihách a příručkách pro efektivní učení se dočtete, že byste se měli učit maximálně 50 minut v kuse. Poté už je naše koncentrace jednoduše vyčerpaná a nedokážeme se efektivně učit. Mnohem moudřejší je, pokud si v tu chvíli dopřejeme přestávku, načerpáme nové síly a potom se znova pustíme do intenzivního bloku učení. Nejenom, že přestávka dočerpá naše rezervoáry energie, ale taky nám pomůže se lépe učit. Nejvíce se toho totiž naučíme na začátku a na konci učení. Pokud se učíme, řekněme, dvě hodiny v kuse, máte pořád jenom dva vrcholy v učení. Na začátku a na konci. Ale pokud se učíte stejné dvě hodiny, ale pouze v 30 minutových intervalech, budete mít 8 vrcholů v učení. Po každé na začátku a na konci. Jenom prosím vás, tohleto pravidlo nežeňte do extrému. To, že se budete učit v minutových blocích učení, neznamená, že budete mít stovky vrcholů v naučení. Pomodorotechnika. Když začínáte s trošku soustředěnějším učením, doporučuji vám, abyste si vyzkoušeli pomodoro techniku. Je to opravdu jednoduché. Prostě si zapněte časovač na 25 minut a intenzivně se učte. Když vám časovat zapípá, dejte si pětiminutovou pauzu. Po skončení pauzy se puste do dalšího bloku učení, který bude mít zase 25 minut. Až budete mít hotové 4 bloky učení, dejte si dlouhou pauzu. Tahle ta technika je nesmírně účinná hned ze dvou důvodů. 25 minut není až tak dlouhá doba. Proto se zvládnete po celou dobu celkem dobře koncentrovat. Navíc váš mozek přesně ví, co má čekat a 25 minut učení ho až tak moc nezastraší. Jo, měl bych vás upozornit, že pomodoro technika se nevztahuje pouze na učení, ale vlastně na všechny činnosti, které chcete dělat trošku intenzivněji a lépe. Druhým důvodem je, že vás to dostane pod časový tlak. Možná si říkáte, že je to spíše nevýhoda než výhoda, ale opak je pravdou. Vaše mysl si totiž bude celou dobu uvědomovat, že 25 minut není až tak moc času. To se bude snažit mnohem více a bude pracovat mnohem, mnohem intenzivněji. Když budete pod tímhle zdravým tlakem, vaše mysl zapojí mozková centra, která jsou normálně neaktivní a svou práci stihnete mnohem rychleji. Jakmile zazvoní zvoneček, který oznámí konec pomodoro intervalu, je čas, abyste si dali přestávku. Během té přestávky nemyslete na učení a zabavte svou mysl trošku jinak. Ideální je, pokud si krátce zacvičíte, dáte si nějakou malou svačinku nebo se s někým jen tak všedně popovídáte. Není zrovna ideální, pokud během přestávky jdete na sociální sítě nebo si pustíte nějakou hru. Když to jednou zapnete, Jenom velmi těžko se to vypíná a je velmi pravděpodobné, že se vaše přestávka protáhne. Také vás musím upozornit na jednu věc. Pomodoro technika není nějak vytesaná do kamene a můžete si ji drobně upravovat. Jako osobně už téměř vůbec nevyužívám ten běžný model Pomodoro techniky. Teď se učím zhruba tak 35 minut a dávám si 7 až 8 minutové přestávky. Z začátku vám doporučuji se držet původní verze. Ale když si zvyknete a zjistíte, že těch 25 minut není zrovna moc, můžete si postupně přidávat čas. A pamatujte, že není nikdy výhodné, abyste se učili déle než 50 minut v kuse, i když vám to tak zrovna může připadat. Často se učím na počítači, proto využívám online stopky tomatotimer.com, které mi umožňují změnit délku do intervalu. Lek narušivé myšlenky. I když budete dodržovat všechny rady z videa, při učení se vám nikdy nevyhnou rušivé myšlenky. Rušivé myšlenky jsou mrchy, které dokážou okupovat celou naší mysl a nedovolí nám se na něco pořádně soustředit. Většinou to jsou myšlenky typu, měl bych někomu napsat, něco jsem zapomněl vyřídit a teď bych to měl vyřídit, nebo zapomněl jsem dát žrádlo psovi nebo kočce nebo někomu. Tyhle myšlenky jsou pořád na čelní obrazace naší mysli z jednoho prostého důvodu. Nechceme je zapomenout. Proto si je neustále omíláme v hlavě. Nejjednodušším způsobem, jak se zbavit rušivých myšlenek, je, že si je vypíšete na papír. Jakmile budete mít myšlenku vypsanou na papíře, vaše mysl si uvědomí, že informace je někde bezpečně zaznamenána a může se k ní později vrátit. Proto jí pustí z hlavy a vy se můžete skvěle soustředit. Při před předučením ujistěte, že máte v dosahu ruky, tušku a papír, na který se můžete vypisovat rušivé myšlenky. Samozřejmě byste tam neměli psát každou blbost, na kterou budete myslet. Vypisujte si opravdu jenom rušivé myšlenky, kterých se nemůžete zbavit a pořád jsou na čelní obrazovce vaší mysli. Kdybyste si vypisovali každou myšlenku, nejenom, že byste se nic nenaučili, taky by vás toho pořádně volala ruka. No a to by bylo snad úplně všechno. Ještě pro vás schrnu obsah celého videa. Jak říká rovnice učení, když se intenzivně soustředíte, strávíte učením méně času. Vždy dělejte jenom jednu věc. Nastavte své prostředí tak, aby nemělo nic šanci vás zrušit. Mobil mějte někde daleko, prohlížeči mějte otevřená jenom okna, která potřebujete, no a mějte uklizeno na stole. Jo, a taky byste se si měli připravit nějaké pití. Poslouchejte klasickou hudbu nebo hudbu určenou k učení. Nikdy se neužte zbytečně dlouho v kuse. Pro začátek doporučuji začít s pomodoro technikou. 25 minut práce, 5 minut přestávky. Jakmile vás při učení vyruší nějaká rušivá myšlenka, zbavte se jí tak, že ji vypíšete na papír. Mozek si uvědomí, že se k ní může později vrátit a pustí zlavy. hlavy. Závěrem vám chci připomenout, že soustředění je něco jako sval, který se dá postupně vytrénovat. V začátku se vám bude intenzivně soustředit opravdu těžko, ale vytrvejte a za pár týdnů sklídíte ovoce. Budete se učit mnohem rychleji a efektivněji. Děkuji vám za slednutí videa, doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike. No a pokud chcete odebírat další taková videa o efektivním učení a produktivitě, dejte odběr, zazvoňte na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu. Určitě se taky koukněte na moje video o tom, jak se k učení přinutit. No a do komentářů mi napište, co pomáhá vám abyste se na učení lépe koncentrovali. Mějte se hezky a ahoj!